Paní Jaroslava Mudráková je majitelka firmy RDX. Dobrý den. Dobrý den. Zdá se, že máte po čepicích, přesně řečeno, vyrábíte krásné dětské čepice. Je to tak, jak to říkáte, vyrábíme je už od roku 1994, to znamená v loňském roce jsme oslavili 20. výročí firmy. Pro jakou věkovou skupinu dětí to je? Je to prakticky od čerstvě narozených miminek až po 15-leté, 20-leté, podle toho, jak doma odvahu. Naše designy jsou natolik originální a odvážné, že je může oblíct klidně 30-letá maminka, stejně tak se může koupit i 60-letá babička, je to o odvaze. Nejenom design, ale vidím, že pokrýváte všechna roční období. Je to tak, děláme 4 kolekce, je to jaro, léto, podzim, zima, snažíme se, aby vždy ty kolekce byly nové a originální. Samozřejmě ty nejúspěšnější modely se opakují, ale v každém případě vždycky tak 60% kolekce je naprosto nové. Ty kolekce i ty designy jsou nové a originální a velmi pestré jsou i materiály. Ano, materiály jsou pestré a zároveň splní veškeré hygienické normy. Máme atesty, jsme držiteli certifikátu Česká kvalita a všechny materiály jsou vhodné pro děti do věku 3 let. Zároveň jsme teď spolupracovali se s firmou Smart Textil a dělali jsme zkoušky na UPF a naše materiály jsou vlastně ověřený tím, že splňují ochranu před slunečním zářením 50+. To znamená, že splňují nejpřísnější evropské normy. Ano, nejpřísnější evropské i novozélandské normy. Takže kdybychom se podívali třeba na ta miminka, tak co jim nabídnete? Tak u těch miminek nejžádanější jsou čepičky do porodnice, takže tady bych vám ukázala takovou klasickou holčičí čepici. Zároveň to tež provádíme nebo vyrábíme v chlapeckém provedení. Líší se pouze výšivkou. Miminka nám trochu povrostou, to je krásná. Miminka nám trochu povrostou, co byste měla pro kluky třeba? Pro kluky jedna z našich nejprodávanějších a léta nejúspěšnějších čepic je čepice mapa nebo GPS, každý ji říká trošku jinak a líbí se, i děti odrůstají, maminky chodí pro další velikosti a vlastně ta čepice roste s dětma potom, že několik sezon se opakující vzor, ale pořád v jiný barvě třeba. To je pro budoucí motorkáře, aby nezabloudili. Vidím nádherné pletené nebo háčkované čepice. Tak tady se musím přiznat, tyhle ty čepice je spolupráce s polskou firmou a my je tady dovážíme, mám zastoupení, protože plést je jediné to, co neumíme. Pojďme dál, nejen ve věku, ale v těch ročních obdobích. Léto a zima. Léto a zima. Zimní čepice, tak jak už jsem řekla, neumíme plést, takže máme zastoupení polských firem, ale vyrábíme čepice z polaru, mikropolaru, klasických pletení na bázi polyesteru a letos poprvé budeme dělat sovčilové čepice pro děti. No a když půjdeme potom dál, vy jste říkala, že je to pro 15-leté i. Ano, je to i pro 15-leté. Co se týká zimy, jsou to běžné lyžařské čepice, můžete si přijít nakoupit, budou i pro vás. Takže tady u vás se opravdu vybere každý velký malý kluk nebo velká a malá dívka. Je to tak. Paní Jaroslavo, ty designy jsou úžasné. Kde berete ty nápady? Tak nápady jsou vesměs moje. Co se týká těch designů, snažíme se vyjít vstříc těm zákazníkům. To znamená maminkám, které mají rádi romantiku nebo pohádkové obrázky na malé děti, ale jsou taky maminky, které mají rádi moderní design. To znamená takový skejťácký styl, jako je například tohleto. Toto je naše vlajková loď, ta už jde s náma, co jsme začali podnikat a myslím, že s náma taky skončí. Tohle je tak zvaný potisk RDX, vyloženě skejťácká záležitost ve všech možných variantách. Dlouhé, krátké, se šeltem, bez šeltu, léto, zima, všechno. Skejťáci, strýťáci, bezvaný. Co tohle to je vlastně v podobném stylu? Tak a tohle to je teď naše nejoblíbenější čepice u našich zákazníků. Prodává se po celé republice, prodává se na Slovensku, prodává se v Německu. Někteří říkají smajlíci, někteří říkají cool. A je oblíbená jak u těch malých, tak u těch velkých, jak u kluků, tak u holek. A je to teď nejprodávanější čepice z celé kolekce. Dokonce paní Agáta Hanichová se synem Krešpínem nám nafotili tuhle tu čepici pro naše reklamní kampaň. Prostě smajlíci jsou cool. Vy jste dokonce s Agátou vytvořili celou kolekci. Ano, je to tak, na základě toho, že jsme fotili reklamní kampaň, jsme se nakonec domluvili a vytváříme pro Agátu čepice podle jejich návrhu a je to její kolekce pro její e-shop vlastně já čepice. Mě nadchla tahle ta s těma očima.
Tak tohleto teda musím přiznat, tohleto není můj design, ale začali jsme spolupracovat se známým ilustrátorem panem Adolfem Dudkem a tohle je první čepice na, podle jeho návrhu. Blbaba. No a co pro romantické maminky, vidím, že tady taky něco máte. Ano, na léto máme různé druhy kloboučku, ve smyslu jedna o romantiku na ty holčičky, ale tady máme takovou dle vychytávku, že tady vzadu je vlastně otvor na culík pro holčičky, které mají hodně vlasů, takže ty jsou taky hodně oblíbené. No a pro budoucí cestovatele, aby je nepálilo do krku saharské slunce, tak je tady krásná čepice. Krásná čepice s autíčkem, aby se dostali strašně daleko a zase u našich zákazníků velmi oblíbené záclonky, aby se nepálil dětem krček, když jsou v bazénku nebo u moře, nebo vlastně i tady, když je krásně a sluníčko svítí. Kde vaše výrobky najdeme? My nabízíme naše výrobky na veletrhu Stel v Brně, to znamená, že obchodníci, ať jsou to maloobchod nebo velkoobchody, kontrahují přímo na výstavišti a potom dodáváme běžnou zásilkovou službou. A pro koncové zákazníky jsme otevřeli letos e-shop a snažíme se vlastně nabízet to též přímo maminkám, které si stěžují, že třeba v jejich městě ta kamenná prodejna chybí. Jaké jsou vaše internetové stránky a adresa toho e-shopu? Takže stránky jsou úplně jednoduché, je to www.čepicerdx.cz a zároveň je tam e-shop, takže všechno na jedné adrese. Já vám děkuji za rozhovor a přeju, ať se daří. Já vám děkuji. Vidíte, co jsem říkal, paní Jaroslava má po čepicích.